Dnes budeme diskutovat o narůstajícím problému v ruských ozbrojených silách, týkajícím se nedostatku pracovních sil k podpoře jejich neustálých pěchotních útoků po celé frontové linii. Zaměříme se na několik konkrétních případů, které ukazují celkový problém a rozsah, do kterého jsou ruští vojenští velitelé ochotni zajít, aby vyřešili nedostatek pěchoty jakýmkoliv způsobem. Ruské síly letos zahájily divokou divadelní ofenzívu s omezenými pokroky po celé frontové linii, Přičemž postupovali bez ohledu na náklady. Cílem ani nebylo dosáhnout žádného významného průlomu, protože ruské vojenské velení to nepovažuje za možné kvůli všem předchozím neúspěchům, ale spíše zabránit Ukrajincům ve zhromáždění dostatečných sil k zahájení významného protiútoku a znovu získání iniciativy. Tímto způsobem se ruské vojensko-politické vedení snaží ukázat neschopnost Ukrajiny získat iniciativu, spustit informační operace s cílem oslabit západní podporu Ukrajině a ovlivnit americké prezidentské kampaně v nadcházejících volbách začátkem listopadu. I když to nebylo hlavním cílem Rusů, ruské síly letos dosáhly dvou operačně významných průlomů, a to především díky velkému štěstí a dobrému načasování. Konkrétně ve směru na Pokrovsku o čerety rusové dosáhly průlomu, když využili dočasné slabosti v ukrajinských liniích, jako byla špatně provedená rotace brigády, a to ne díky dobře naplánované průlomové operaci. Nicméně i po těchto průlomech se Rusové okamžitě vrátili ke své taktice čelních pěchotních útoků na ukrajinské pozice. Zatímco Rusové nevypadají, že by byli schopni dosáhnout velkého průlomu a západní podpora Ukrajině nebyla zásadně oslabena, Rusové jsou stále nuceni obětovat tisíce mužů denně v nákladných pěchotních útocích. Vedení těchto plošných pěchotních útoků pochopitelně přineslo vysokou cenu v lidských životech pro ruské síly. Jak již bylo mnohokrát diskutováno, Ruské vedení pravděpodobně nevyhlásí druhou vlnu mobilizace kvůli riziku veřejných nepokojů, které by to přineslo. To přimělo ruské vojenské velitele k přijetí drastických opatření, aby našli potřebné muže k udržení svých ofenzivních snah. Nedávno bylo potvrzeno, že ruské vojenské velení vytvořilo nový mechanizovaný prapor s volacím znakem fregata z posádky vlajkové lodi ruského námořnictva, letadlové lodi Admirál Kuzněcov. Ruská letadlová loď byla od roku 2017 v suchém doku kvůli opravám a modernizaci, nicméně četné spoždění, problémy a nakonec velký požár na palubě v roce 2022 téměř vyřadili loď z provozu. Kvůli tomu pravděpodobně ruské velení usoudilo, že posádka Kuzněcova bude užitečnější na frontě na Ukrajině, i když se tito muži pro tento účel nepřihlásili ani nebyli vyškoleni. Nový mechanizovaný prapor Fregata byl původně nasazen do oblasti Charkova, kde se zúčastnil střetnutí o menší ukrajinskou pohraniční osadu. Nicméně kvůli zesílení ruské ofenzivy na Pokrovsk a zoufalé potřebě sil byla ruská brigáda přesunuta na frontu u Pokrovska. Poté se začalo objevovat mnoho zpráv o těchto mužích na ruské diskuzní skupině určené pro rodiny ruských vojáků, aby našli své ztracené manžely a syny, což naznačuje, že tato nevycvičená brigáda zde utrpěla těžké ztráty. Dalším nedávným příkladem jsou dva ruští operátoři dronů, považování za nejlepší ve své brigádě, kteří zemřeli v boji na frontě u Pokrovska poté, co jim jejich polní velitel nařídil zapojit se do útočného oddílu. Tito dva muži se sami natočili a zveřejnili svůj příběh na internetu několik dní před svou smrtí, což vyvolalo pobouření u mnoha významných ruských vojenských blogerů a analytiků. Po veřejném rozhorčení nařídilo Ruské ministerstvo obrany oficiální vyšetřování tohoto případu. Nicméně, poté, co rozruch opadl, vydalo ruské ministerstvo obrany prohlášení, že ruský polní velitel nepřekročil své pravomoci při nařízení specialistům na drony zúčastnit bojových operací, přičemž jako ospravedlnění citovalo oficiální účel těchto vojáků a taktické situace na zemi. Několik ruských vojenských blogerů v minulosti sdílelo řadu těchto příběhů a uváděli, že se to stalo běžnou praxí že ruští velitelé posílají specialisty jako jsou inženýři, odstřelovači, kulometčíci, operátoři dronů a dokonce i operátoři protivzdušné obrany do čelních útoků obvykle jako trest za špatné chování nebo kritiku. Institut pro studium války zaznamenal, že rozšířenost této praxe výrazně degradovala bojovou schopnost ruských jednotek po celé frontě. Zbytečné smrti těchto specialistů, jako jsou operátoři elektronického boje nebo dronů, mohou snadno vést k selhání ruského útoku nebo úspěchu ukrajinského protiútoku. Nakonec prominentní ruský vojenský bloger Analytik a bývalý instruktor StormZ uvedl, že velení 51. kombinované armády operující jihovýchodně od Krasnohorivky přijalo moto: Nepotřebujeme chytré lidi, my jsme chytří sami. Potřebujeme útoky a potřebujeme maso. Rusové se nezastavují jen u ruských občanů, protože azerbajdžánská spravodajská agentura nedávno informovala, že ruské úřady zadržely tři azerbajdžánské občany v Čečensku kvůli problémům s migrací a násilně je poslali bojovat na Ukrajinu. Institut pro studium války poznamenal, že Rusko nasadilo občany Indie, Nepálu, Kuby, Srbska, Střední Asie a několika afrických zemí do bojových operací na Ukrajině pod klamnými záminkami. Rozhovory s propuštěnými osobami naznačují, že ruští agenti lákali občany z rodin s nízkými příjmy slibem peněz a pracovních míst, někdy jako podpůrný personál pro ruskou armádu, než je poslali na frontu s minimálním nebo žádným vojenským výcvikem. Institut pro studium války dospěl k závěru, že rusové přijali praxi nátlaku na mezinárodní dobrovolníky falešnými sliby, aby co nejdéle zabránili další všeobecné mobilizaci. Zajímavé je, že zdroj z Kremlu uvedl, že se Putin snaží vyhnout další všeobecné mobilizaci, zatímco jeho generálové k tomu naléhají. Místo toho ruská vláda nadále veřejně zvyšuje nábor vězňů, kterým slibuje prominutí zločinů a velké finanční odměny výměnou za službu v ruské armádě. Významný ruský politik Renat Sulejmanov, poslanec Ruské státní dumy, vyslovil obavy o proměně ruské armády v kriminální gang kvůli velkému počtu rekrutovaných vězňů a slibu snadných peněz. Celkově tyto příklady ukazují problém ruského vojenského velení a zásadní problém, který se vyvíjí v ruských ozbrojených silách. Ruská armáda utrpěla velké ztráty ve svých častých čelních útocích na východní Ukrajině, které ruský stát není schopen udržet prostřednictvím dobrovolné brané povinnosti. To přimělo ruské velitele k přijetí zoufalých opatření k posílení svých řad, nasazení vězňů, specialistů, vojáků z nepěchotních složek a dokonce i cizích státních příslušníků k frontovým operacím na Ukrajině. Praxe nařizování vojenským specialistům účastnice čelních útoků jako trest, často vedoucí k jejich smrti, nejenže podtrhuje velký problém ve struktuře ruského velení, kde velitelé neprojevují žádnou úctu k lidskému životu, ale také výrazně oslabuje bojovou schopnost ruských jednotek. Nakonec tyto případy, které jsou pouze několika případy, které se dostaly na povrch, ukazují zoufalství ruských sil kvůli jejich nedostatku pracovních sil a rozsah, do kterého jsou ruští velitelé ochotní zajít, aby vyřešili svůj nedostatek pěchoty.